Ahoj, vítám vás u dalšího dílu psího podcastu a v tom dnešním si budeme povídat s Pavlou Duškovou. Pavlo, ahoj. Zdravím tebe a zdravím všichni, kdo se dívají. Pavle je z hlediska tréninku pejsků primárně agilitěčka a proto si budeme povídat o tom, jak určitý základní věci, které pomáhají v budoucnu v agi natrénovat i u těch pejsků, zabrousíme do klece, zabrousíme na používání hraček, jak je naučit držet, pouštět a zmíníme pár jako i jednoduchých triků, který ty pejsky můžeme naučit a který ty často využíváš a učíš, řekněme, v nějaký agi školce nebo podobných jako trénincích. Co je pro tebe úplně nejzákladnější věc, kterou by měl pes jako první umět nebo znát? Co se ti vybaví, když se řekne tato otázka? Mm-hmm. To je dobrá otázka. Jo. Za mě je to znát, to už asi trošku je jinak, ale ten vztah, aby tam byl jako lehce nahraný nějak s tím člověkem a psem, to mi přijde jako super na začátek, začít budovat ten vztah a budovat tu důvěru vzájemnou. A co mě jako trenérovi by se líbilo, tak je motivace, kdyby měl vlastně motivaci na hračku právě na hraní a zároveň na žrádlo, to velice usnadní celý ten proces toho tréninku. Vůbec jako tu soustředěnost a zaměření na toho člověka, plus ideálně na hru a na žrádlo, tak to je za mě asi jako, že super, když tam přijde. A když bude mít i přivolání, tak je to úplně jako pecka. OK, OK. Z hlediska toho budování vztahu, tak může to pro někoho možná znít jako hodně obecně. Tak když si vybavím, vezmu si úplně jako nový štěně, napadá tě jako pár principů, jak říct teda, jak na tom jako konkrétně vlastně pracovat? Nebo naopak, co nedělat, co dělat? Hele, jako těch obecných doporučení asi může být spousta, ale mně třeba se velice osvědčilo a doporučuju to každému týmu, který mi tam na ten trénink přijde, je šejpování a učení triků. Protože pro začátečníky si to může zdát jako zdánlivě nespojitelný s tím, jako že budu vztah, tak jsme nějakou jako lidi představu. Ale mně se velice osvědčilo to, že ten člověk s tím psem fakt si každý den sedne a bude pár minut denně klikat. A i vlastně, když to ze začátku vůbec nejde, a i když vůbec nedojdou k tomu cíli, ke kterému mají dojít, tak jenom to, že ten pes začne nabízet to chování, člověk se začne všímat vůbec, co ten pes dělá, to vědomí, ta vědomá pozornost, že jí tam dá, perfektně se podílí na budování toho vztahu. Za prvý ten člověk dá vůbec ten fokus tomu, že každý den to bude dělat, pár minut prostě během dne. A za další se učí o něm, pes se učí zároveň o tom člověku. A jsou blízko, jsou v kontaktu a ten proces toho učení tomu pomáhá. Takže za mě jednoznačně jako doporučení je klikat, šejpovat každý den pár minut triky. Prostě hlouposti, blbosti, roztomilosti, lidi to mají rádi, psi to mají rádi. Kamoši to ocenějí. Můžou pak frajeři ty lidi. To je hrozně zajímavá odpověď za mě. Já jsem ještě asi nikoho neslyšel vlastně říct, jako první, co začnete dělat pro budování vztahu, je jako začněte klikat prostě triky. I když jasně dává to smysl a pravděpodobně to bude součástí odpovědi, co řekne jako většina lidí, nebo nějak k tomu budeme směřovat. Ale takhle to přesně jako říct, no, prostě začněte naklikávat spoustu triků, je vlastně hrozně zajímavý. Co jsou ty první, které má byste řekla, hele, naklikejte první těch pár jako věcí, s těma začněte. Víš, co mi na tom přijde super? To, že to je konkrétní rada. Protože takové ty obecné principy, to samozřejmě o tom jako můžeme bavit. A já ráda jako zapadám někam do filozofie a tak. A dneska se chci držet při zemi. Nebo jako zaměření, propojit se ze zemí. Takže fakt jako konkrétně, úplně nejjednodušší, já většinou začínám našejpováním čtyřnohou do krabice, protože mi to přijde nejjednodušší a zároveň mám vždycky nějakou krabici, kterou můžu hodit. A je to velice nenáročný pro lidi, zajdu si prostě do obchoďáku, tam si vemu krabici a je to vyřešený. To znamená krabici, do které se ten pes vleze, vždycky doporučuji snížit, aby samozřejmě štěně neskákalo do 20 cm krabice. Takže našejpováváme čtyřnohy do krabice, to je většinou první trik, který jako doporučuji. A hlavně se tam jako krásně na tom dá ukázat spousta těch situací během toho šejpování. A druhá věc je asi přední nohy na talíř. Jo, že se otočí jako talíř, dá se to na koberec, aby se to nehejbalo. A přední nohy na talíř, tak to je takový jako asi druhý. Ale krabice je rozhodně topovka. A myslím si, že to jako zvládá hodně lidí a psů, že to není odrazující. Ten shaping někdy může být docela jako náročný, nejenom pro psy, ale spíš pro lidi. Takže tohle mě přijde jako fajn na začátek. Jo. No, super. A co je to, co ty zatím vlastně teda jakoby vidíš, když klient vidí, že šejpuje čtyři nohy do krabice a ty mu u toho říkáš, co všechno se snažíš, aby on u toho vlastně jakoby pochopil?
Ten člověk, myslím. Mm-hmm, ten člověk, ne ten pes, no. Mně přijde fajn, a to mám třeba z koučování, že vždycky vedu tu pozornost člověka na jednu věc. Protože samozřejmě zvlášť agility je třeba sport, kde jako je fakt komplexní a velice náročný. A je tam spousta věcí, že říkáš povely, musíš u toho běžet, zároveň vidět, kam jdeš, pes, prostorová orientace, váha těla, milion věcí. Takže já se snažím vždycky vypíchnout jednu věc, na kterou ten člověk má dát ten fokus. A na začátku je to jenom o tom, aby pozoroval to zvíře a třeba jenom fakt se dívá na nohy a ve chvíli, kdy tu nohu nadzvedne, že zvlášť zadní nohy lidi nevidějí, takže ve chvíli, kdy nadzvedne, tak jenom aby jako vnímal vůbec toho psa, protože spousta těch lidí přijde na trénink a jsou v hlavě, že jo, prostě mají starosti, tisíc věcí, jsou roztíkaný, stejně jako některý ty psy. Mm-hmm. Takže jenom se jako uklidnit a já vždycky říkám, hele, to je takový zenový cvičení, prostě zírej na svého psa a jenom odklikávej prostě to, co si mi řeknem. A vždycky to nějaký krok, s tím, že já z začátku tam jsem a říkám teď, když chce, aby klikli a zároveň tam většinou hned jako na, ukazuju, že dodávám pamlsek, což ten pes vždycky říká, no já nic nemám, takže ty to musíš prostě dát, že jo, ale je to, že to vysvětlím předtím a pak jdem do toho procesu a já to hodně jako pomáhám a vedu. A mně se to osvědčilo, já to používám i jako u lidí na trénink, že posiluju lidi a trénuju tím, že říkám třeba to teď v různých situacích a jako těm lidem, když to udělají lidem, dobře. Lidem říkám. Třeba i na parkouru, když jako běží, tak já jako říkám v určitých chvílích teď. Já jsem to dlouho nevěděla, ale pak jsem jako někdo mi to zvědomil. Já jsem zjistila, že spousta těch lidí na to funguje a oni vědí, co mají dělat. I když já jsem nikdy neřekla, co mají dělat, já jenom řeknu teď. A oni vlastně jako nějak telepaticky prostě s tím, že mě znají, jak pracuju, tak zjistí, co mají dělat. Ale jednou nějaká holčina se podívala, hele, proč ty jako říkáš teď? Já tomu nerozumím. Jo, je takhle, jakože šejpuješ to chování u těch lidí. Jako. A odměňuješ to nějak, máš nějaký jako... Mám svoje způsoby. Jo, jo, dobře. Hodně jako na podvědomí úrovni. OK, dobře. A, super. A, jakýma hrama, nebo trikama, nebo čímkoliv, a potom začínáš u toho pejska budovat tu pozornost? Když jsi předtím zmiňovala jako jednu ze základních věcí, kterou taky chceš, aby ti u něj fungovala. Mm-hmm. Já mám, když mám lekce pro štěňata, tak tam mám vždycky, nebo chci mít víc těch štěňat najednou, to znamená, jsou tam třeba 3-4 týmy. A ze začátku mám to jako postavený hodně na statických věcech, protože samozřejmě, když tam jedno štěně bude běhat a dělat přivolání, tak ty druhý, jako je to pro ně velmi náročný. Takže většinou to mám rozhozený, že jsou jako v prostoru rozhozený, nebo někdy naopak je dávám blízko a jenom naklikávám tu pozornost, když prostě mají psa na vodítku lidi a ve chvíli, kdy se otočí směrem k ním, tak se to odmění. Třeba, jo. Ale mám zkušenost, že když se učí ty štěňátka tu interakci s těma předmětama, a tím se začíná, tak pro ně je to mnohem jednodušší, než se soustředit na člověka přímo. Takže když bych rovnou klikala třeba, nevím, dělala sední lehní, tak ta pozornost jim mnohem s nás ujede, než když oni tam mají tu krabici a lezou do ní. Takže je to mnohem jednodušší a díky tomu se ta pozornost na člověka během, moje zkušenosti během 3 lekcí, jako velice brzy u těch malinkatejch, i u těch malinkatejch, se dostane na člověka. Takže v podstatě tím, že naopak nedělám ty sterilní podmínky, že by tam byl jeden člověk, jeden pes a pak se za 20 let si zjistilo, že nefunguje jinak, ale naopak tam mám všechny hned od začátku a oni se to učí v tom reálném životním prostředí, že ten člověk je jako nejvíc. Mm-hmm. To mi přijde jako docela myšlenka hodná, jako vypíchnutí i to, že jako vemte si tam ještě nějaký třeba předmět klidně k tomu, který ze začátku může tu pozornost přitahovat prostě víc než prostě sám člověk. Za mě jo, protože já třeba i to využívám. Za prvý ty lidi mají ty domácí úkoly prostě na doma, takže cvičej tu krabici, cvičej něco, ten pes má hodnotu pro to vybudovanou a pak, když přijde do toho náročnějšího prostředí, tak je to pro ně jednodušší. A já doporučuji, i když jdou ty lidi socializovat někam, třeba do obchodního centra, tak mně přijde super tam vzít ten předmět sebou, hodit ho na zem a začít cvičit na tom. Protože ten pes má tu jistotu nejenom v tom člověku, ale i v tom předmětu, zná to a zvedne se mu sebevědomí. Jo, to je super. Takže to mi přijde jako, dává mi to smysl. No. To je skvělý, to je fenomený. Jo, jo. Když máme využívání předmětů, tak využívání hraček je jako přirozeně další takový téma, myslím teda primárně k odměňování. Máš nějaký typický hračky, který k odměňování využíváš? Mhm. Dobrý je, že jsi to teď zmínil, že to ještě můžeme provázat s tím, že mi přijde velice důležitý mezi ten shaping, mezi to shapeování, klikání, toho tvarování, toho chování, dávat právě hrací hry. Mm-hmm. Ne, aby si člověk nepředstavil, že jenom tam krmíme a žereme a ten pes jako nic nedělá jinýho. Takže tam jsou v tom zakomponovaný i ty hrací hry, tahací, aby ten pes prostě mentálně vypnul, odpojil se na chvíli.
A hračky, já nejvíc využívám přetahovací, protože samozřejmě pro to agility je super, zase podporuje to budování vztahu, protože se samozřejmě člověk tahá se psem a nějak se tam jako kontaktujou, ten pes může prostě na něj skákat, nemusí, to zase záleží, jak ten člověk to chce, ale je to mnohem jako bližší a osobnější, než když se hážou a portky. Takže tahací hračky, no a teď jako je hit, třeba Jess miluje ty ovce, jo, prostě fakt jako z ovce, ale ne ty smradlavý, ty jako fakt ne, protože to někdo vejde do haly a já vím, že má sebou jako tuhle hračku na 20 metrů a to není ideální, takže nedoporučuju. Ale takový ty vonavý, já vždycky objednám z Anglie, tak ty jsou super a hodně těch šňátek to baví jako cupovat a zároveň jak je tam jako cítit to zvíře, tak přeci jenom jako je to mnohem lepší. Takže za mě tahací, no. Cokoliv jako tahací, takový ty mopíky, kroužky prostě z toho materiálu na mopy, anebo tady ty jako zvířecí. Teď jsem teda koupila, že jsou duhovou, tak ta je bohužel. Duhová, to, dobrá. To doporučuju, to jako každá žena musí mít. Okay. Jednorožce má ideál. Dobře. Proč vlastně teda hračku jako odměnu používat, mimo to, že se u toho taháš ty s tím pejskem a může to zase nějakou jako jinou cestou budovat ten váš vztah. Pro agility je super, že hračka buduje drive. Takže je super za mě používat oboje a nejenom oboje, samozřejmě není to jenom o žrádle a o hraní, ale primárně jo. A ty pamlsky používám pro preciznost, pro to, aby ten pes se víc vyklidnil. Samozřejmě pokud tam mám reakčního psa, který mi přijde už jako dospělý a má nějakou zkušenost agility, takže přijde do haly a prostě je to doběhat a vůbec jako je v tranzu úplně, nebo teda občas zareaguje, tak tam jsou super ty pamlsky, protože se to dá spojit s vyhledáváním pamlsků, s čucháním, že jo, tam prostě ta nervovka se sklidní. A zároveň ty hračky podporují ten drive, takže naopak jako jdou do akce, odměňuje se, ten pes běhá rychleji. Jo? Když budu mít psa, který bude běhat jenom na pamlsky, přestože budu mít třeba nějaký penálek nebo ty moderní vychytávky, které já ani nemám, jakože se házejí ty hračky a uvnitř je to žrádlo, tak stejně z mojí zkušenosti rychlejší bude ten pes, který je odměňovaný hračkou, kde zase využívá třeba ty dlouhé jako pletené hračky, nebo že se tam dá nakonec jo, na nějaký provázek a fakt jako se běhá, využívá se ten kořisnický put, tak na tu hračku je to prostě rychlejší. Tak jo, tak co jsou ty hry, kterýma teda začínáš úplně budovat ten zájem o tu hračku, aby jsi to mohla vůbec jako odměnu využívat? To už, když jsi to zmínil na poprvé, když mi to tam cinklo, tak jsem nad tím přemýšlela, co vlastně, jak to jako dělám, protože já často v tom tréninku jdu intuitivně a snažím se zareagovat na ten daný tým, který mám před sebou. To znamená, jako obecně bych řekla, že strhávám svojí pozorností a svým vlastním jako hraním a spontaneitou. Takže já zase jdu přes ty lidi, že chci, aby ty lidi se vůbec jako uvolnili, aby si začali hrát oni sami. Ve chvíli, kdy odblokuju takový to, to je trapný, já tady nemůžu prostě mluvit nahlas a musím se nějak jako chovat, protože přece jako něco, že jo, nebo co si o mě pomyslej. Takže to je jako jedna věc, kdy je potřeba tohle zbořit. Ale jako to se mě daří docela snadno, protože já jsem sám magor, takže ve chvíli, kdy mě vidějí mě třeba s vlastním psem nebo i s těma jejich psama, tak si řeknou, no tak je v pohodě. Okay. V pohodě, to můžu dělat, co chci, jako hnaní, to je dobrý. A zároveň já to mám i hodně provázaný, že ty lidi, kteří přijdou být s těma šňátkama, tak tam mají třeba vidějí lekci před nebo po, a to jsou třeba i zkušený závodníci v agility. Takže ty lidi, což mě přijde taky geniální, že můžou vidět, jak to jako vypadá potom, jo? Že třeba lidi, kteří už jsou zkušenější, tak vidí, jak si hrajou s těma psama. A zas vidějí, každý má jiný styl, někdo víc ječí, třeba jako já, někdo zase jako tiší, ale každý má jiný způsob hry a mně přijde skvělý, když ty lidi můžou vidět tu inspiraci a nasát si to. Takže to mně přijde fajn. A první věc teda za mě, aby se ten člověk uvolnil a začal vůbec si hrát, protože spousta lidí si začne hrát jako no tak si mám hrát, jo, taková povinnost, tak ten pes by si měl hrát. Ale takhle to nefunguje. Ten pes, když cítí z toho člověka tu energii, že ho to baví, že si prostě hraje, že nesmírnou má radost, tak ten pes se přidá. Z mojí zkušenosti se 95% psů přidá, když ten člověk je autentický. Takže to je taková jako moje nejrychlejší cesta, že a zároveň se dívám, hodně ty psy pozoruju, jak se kdo chová, takže mě tam třeba chodí jako nápady, že mi tam přijde bytné z hlavy nebo z mysli, ale prostě intuice napoví něco, co by mohlo fungovat. A jako mám štěstí, že mám geniální intuici, takže většinou to klapne. Jo.
Jo, hodí se nám se můj klasicky oblíbený citát, že vaše důstojnost je méně důležitá než jako štěstí vašeho psa. To neznám, to je dobrý. Což si myslím, že je přesně pro tu hru, když to vysvětluju klientovi, který jako přijde na první hodiny a přesně jako řeknu, no musíme u toho být trochu akční, trochu jako šťastnější, aby to jako fungovalo a vypadá to tak, že ten člověk udělá ten jeden jako rychlej půlkrok a řekne, proč to furt jako nefunguje, tak to používám velmi často, no. A myslím, že to je hrozně podceňovaný aspekt, to, co si teď přesně jako vysvětlovala, jakože no, ty konkrétní metody, taky jich na to mám vlastně jako málo, ale je to prostě od, no, tak si s tím psem jako hraj, no, a ať to vypadá jako hra, a nebo ne, ať to tak jenom vypadá, ale ať se u toho i tak jako chováš prostě, no, jakože. Jo. Mám tu zkušenost, že i lidi, kteří bojují v vozovkách s tím, že ten pes si nehraje a jsou z toho zoufalí, tak samozřejmě jako to už je pro ně zase nějaký opakující se vzorec, že jdou s tím na trénink, že si hrát nebude. Mm-hmm. A v tu chvíli já vím, že moc neřeším psa, ale že řeším toho člověka. Jo. A ve chvíli, kdy se mi podaří, že ten člověk se jako uvolně vrátí se do těch dětských let a fakt to jako pustí, jo, tak ten pes se přidá. A tam je skvělý jako vidět ty lidi, kteří pak se válejí po té zemi a fakt se jako smějou od srdce a nikdy by si to dřív třeba nedovolili. Jo. A ještě mi k tomu jenom napadá, že skvělý hračky většinou pro lidi, kteří úplně začínají, tak jsou doporučení je dobrý, že fakt cokoliv, jo? Že super jsou starý rukavice, části nějakého oblečení, smeták, že jo? Kdo nezná to, že pes mu prostě běhá za smetákem, tak využít tohle, protože já s tím nemám problém, záleží na těch lidech, vždycky se jako zeptám, ale nemám problém s tím, že na ten trénink přinesou smetáček a začnou tam jako blbnout se smetáčkem, nebo že ty starý rukavice začnou se tak dlouho přetahovat, až to prdne, to většinou ty psi baví, že jo? Že to je jako akční, co to dělá. Takže takový toaleťák. Rodička od toaleťáku, petka, že? A neříkám, že to je úplně geniální na zuby, ale na nějaký rozehrání je to super, takový ty předměty denní potřeby. Ok, ok. To znamená, když by měla být teda rada na to, spíš když přijde klient a říká, mýho psa teda nebaví se přetahovat, tak tvoje hlavní snaha je pracovat s tím člověkem, a aby u toho byl trochu možná autentičtější, trochu zábavnější. Určitě je to důležitý faktor. A zároveň s tím, aby to nevzdal. Protože já vždycky říkám, jenom ten, kdo se vzdá, prohraje. Takže když ten člověk, a to si zmínil i ty, že udělá rychlejší půlkrok a už si říká, to nefunguje, to je prostě, nefunguje mi to. Tak já řeknu, dokud si ten pes hrát nebude, tak nejdeš odsaď. Jo, nebo trošku já vždycky změním jako intonaci, změním obličej, pak se tomu zasměju, ale ty lidi říkají, ty varu, ona to myslí vážně, ona mě prostě den nechá chcípnout, takže já tam ty lidi nechám a oni běhají, už nemůžou, jsou zadýchaný, protože nikdo nečeká, že jde na trénink se psem a bude úplně hotový. Takže tam prostě, už jako nemůže, já říkám, no jako dělej prostě, dokud si ten pes nebude hrát, tak prostě nic nebude. Takže oni pochopí, že přesto nejde vlak, což jsem i zjistila před x lety, že jsem byla taková hodná, jo, takže ono to nešlo, tak já, no tak to nevadí, tak vezmeme ty pamlsky. Ale dneska to tak nemám. Dneska prostě vím, že chci, aby si hráli, protože jinak je to hodně práce navíc. Takže já od začátku říkám, ne, prostě si hraj. Já už fakt nemůžu. Říkám, musíš, prostě musíš. Okay. A já jsem tak nekompromisní, že oni prostě musí. Takže samozřejmě ta příležitost se dává. Důležitý je dávat tu příležitost. Jsou psi, kterým to trvá díl, fakt je tam třeba 5 lekcí, kdy jako si kousnou a hned ztratí pozornost, jo, neudržej to. Lidi jsou vyflusaný, vyčerpaný, odcházejí úplně hotový a stejně to nemá takový efekt. Ale když vydržej, tak já vím, že ten pes si hrát začne. Jo? Takže je to jenom o tom, že jim nedovolím to vzdát. A díky své trenérské praxi, kterou mám dlouhou a po těch 20 letech, si to dovolím a prostě jakoby neslevím z toho. Jo. Tak, doporučuji všem trenérům. Jako přitvrdit, dobře, ok. A směrem k majitelům. Laskavě přitvrdit směrem k majitelům, dobře. Už mám psa, který se teda nějakým způsobem přetahuje, nějak ho ta hra baví, nějak jsme toho dosáhli, nechali jsme v tom klienta vykoupat dostatečně daleko. Jak naopak potom začínáš učit, aby to ten pes začal pouštět tu hračku? Já využívám klasickou hru, myslím, že to je od Susan Garrett, Drž pus drž, kdy já vždycky říkám jako tahej se, buď akční, takže tam je ta dynamika, ten pohyb. A pak ve chvíli, kdy těsně než chceš, aby to pustil, tak zmrzni. Já vždycky instruji jako takovýma profesionálníma povelama. Jasně. Říkám, zmrzni. A oni jak zmrznou, tak v tom ten pes většinou to pustí, pokud to není teriér, tak to pustí. A ve chvíli, kdy pustí, tak je nejdůležitější a nejtěžší těm lidem vysvětlit, že mají první říct to drž. A pak se začít hrát a chválit, protože většina lidí, když už to udělá, tak se první hne.
Ten pes samozřejmě skočí po hračce a oni pak řeknou, drž, ale to vůbec se neučí na držení. Takže si to bere, kdy chce. Tak to je nejtěžší část tady to vysvětlit těm lidem, že mají být fakt v klidu, říct první ten povel. Druhá těžká část je vysvětlit lidem, že když už to pustí, tak to vítězoslavně nemají těm psům vytrhávat před tím obličejem, což většinou evokuje další akci. Aha. A třetí věc, která je důležitá, že já vždycky učím, že mají první říct to drž, kdy ten pes se vrátí do té akce a pak se začít tahat a hejbat, aby tam zase nebyla ta nápověda toho pohybu, že oni, když už jim to teda neberou a nechají to tam, což je velice těžký moment, tak to tam nechají a pak řeknou šikovna, no a ona zase ten pes, prostě ona nebo on, to chytí, ale zase to nebylo na to drž, že jo. Takže tady tím, a musím říct, že to funguje, říkám, až u některých jako výjimečných jedinců a plemen, tak to funguje dobře. A slovní povel pusť, teda zapojuješ v jakou chvilku? Těsně před tím zmrznutím, no. Oni se to většinou to udělají samozřejmě párkrát bez toho povelu, ten pes to automaticky udělá. Přidává se tam to už drž, jde do akce, oni zmrznou, pes automaticky pouští, takže těsně před tím, než to pustí, tak se tam přidává povel. Mm-hmm. A důležitý je, jak říkám, stačí jeden povel, protože lidi mají jako potřebu opakovat. Takže... Jasně, takže zamrznu, pohyb s hračkou, pak říkám pusť, pak čekám na A pak se to samozřejmě jako dává dřív a dřív, že už to nemusí být takhle, jakože akce, zamrznutí, už to může být i jinak. Ale tady tím začínám, přijde mi to jako dobrý systém, který funguje. Jo, jo, super. Využíváš takový ten trojpovel pusť sedni, drž? Jo, to tam většinou přidávám jako do hry. Nedělám to s každým, ale oni ty psi to většinou nabídnou, jako tak spontánně. A využívám to, protože samozřejmě se přesto dělá velice jako hezky odložení. Takže to mně přijde super a zvlášť pro tu agility je to taky dobrý. Takže se tam přidá ten pes, že jo, řekne se pust, mám tu hračku, pes si automaticky sedá, nebo teda počkám, až nabídne to, že až mu to dojde, že si má sednout. Hned jak si sedne, říkám drž a jdu do akce. A pak do toho přidávám rovnou u tady toho cvičení rušivý vlivy. Takže když vlastně ten pes si sedne, tak prodlužuju tu dobu, zatím jsem třeba stuhla, řeknu drž, hraju, prodlužuju buď tu dobu, anebo chodím a třeba jako hejbnu tou hračkou, pes pořád sedí, drž a přidávám rušivý vlivy ve smyslu mýho pohybu a pohybu té hračky. Jo, jo. A pak samozřejmě vzdálenost. A jako hezky se přesto učí poměrně jednoduše to odložení, který se dělá jako samo. Jo, super. Využíváš pusť a drž ještě nějak jinak specificky s nějakým jiným chováním spojený, než jak se typicky dělá pusť, sedni, drž, tak prostě ještě nějak jinak, nějaký jiný situaci, která by byla víc použitelná pro agility, o který prostě já nevím. To je zajímavá otázka, počkej, já se musím zamyslet. Protože tohle pust, sedni, drž je taková typická věc, kterou jako hodně lidí zná, tak prostě mi napadlo, jestli ještě nějaký jiný situaci často to pust jako nepoužíváš, nebo drž, tyhle ty povely. Ale je to nejenom zajímavá, ale praktická otázka, protože já využívám a v agility je super, když na zónách, když lidi zóny jsou jakoby na kladině, na Ačku, na houpačce. A pokud dělají zastavované zóny, two on two off, že přední jsou na zemi, zadní nahoře, tak já jako takový fígl využívám tahání se na té zóně. S tím, že když si představím... Počkej, možná ještě jenom zmíníme, zóna je... řeknu to já, aby to pochopil někdo jiný, doufám, že to řeknu blbě. Je to ten konec té překážky, na který ten pes musí šlápnout. Je to začátek a konec překážky, je to vlastně i na začátku, i na konci. Jasně. Je to teda ukladí. Že jo, to je ten náběh, prostřední část a dolů. U Ačka, to je taková, to je super tohle, Ačko, a u houpačky. A u Ačka je to 105 cm a u kladiny a u houpačky je to 90 cm, barevně odlišená. Okay. A tam musí ten pes šlápnout. A pokud se cvičí metodou zastavování, že ten pes teda přeběhne překážku a zastaví, že má přední na zemi a zadní nahoře, tomu se říká two on two off, tak je super se tahat, vlastně když je na tom Ačku nebo na té kladině, má ty zadní nohy nahoře. To Ačko je těžší, protože je tam těžší úhel, ale zase ten pes to líp se naučí respektovat, že to je širší. Ta kladina má 30 čísel, což je jako náročnější. A ten člověk je tady a tahá se s tím psem vlastně na konci toho Ačka, hodně územně se tahá. A díky tomu, že tu hračku má hodně územně, tak ten pes dává přirozeně váhu na zadek. Takže zároveň posiluje zadní nohy a zároveň se učí přenést tu váhu dozadu, což je jako velice výhodný, protože pro to, jako řekla bych, přirozený chování, že ten pes zběhne a pokud nemá perfektní uvědomění svého těla a ten člověk třeba nešejpuje ty triky, nedělá nějaký dog fitness, neumí pracovat se zadníma,
tak dá váhu na předek, jo, a ty ramena tam jsou docela hodně zatížený. Takže aby se to trošku za prvý fyziologicky, aby to bylo příjemnější, zdravotně, pro mě bezpečnější a zároveň si drží líp tu pozici, protože dává ten přenos váhy na zadní, tak se taháme tady v té specifické pozici. Jo. A to mně přijde hodně dobrý. A pak se ještě využívá držení hračky nebo tahání, když se to učí, třeba ta kladina, tak se učí jenom přicházení po prkně. Já to učím na zemi, protože se mi stalo, že mi z toho jeden pes a moje Mejza na závodech jednou spadla z kladiny v Holandsku a fakt jako padala po zádech ošklivě. A Tomáš Seman to natočil, respektive nafotil, takže dodnes mám vzpomínku. A fakt je to jako nebezpečný. A jeden pes mi ještě spadl z Ačka ze zhora, nějaký flat, který spadl na bok a zůstal ležet. Tak to mě jako vyšokovalo, protože on fakt jako byl mimo. Tak od té doby mě napadlo, což už je x let zpátky, trénovat to jenom na zemi a chodit po tom prkně. Aby, já vždycky hraju, jako, že jsou na ostrůvku a okolo je moře a můžou kdykoliv do moře, ale v moři se neodměňuje. Takže vždycky jako si z toho dělám legraci, nějaké tady přirovnání. A když na tom chodí na tom prkně, tak na tom prkně si i hrajem. A to prkno se potom zvedá do výšky, že se dá třeba, my tam máme zátěže, až se dává třeba na dvě židle. A pes, který se ve výšce bojí, tak si rozhodně nebude hrát na tom prkně. Takže využíváme ještě tady v tom případě hraní. A za mě ještě poslední věc, kterou můžu zmínit, je takový můj, já tomu říkám fígofně, je hození hračky při odložení, protože většinou se odměňuje odložení, nebo co já mám jako zkušenost, že vidím, tak lidi odložejí psa na startu, třeba parkouru, nadejdou si, vracejí se a dávají pamlsky. Jo, dávají prostě do pusy, pamlsky do tlamy a mně přijde super, když se odměňuje hozením hračky do tlamy. Takže člověk odejde pryč, za startovní linii, za překážku do půlky parkouru, otočí se na psa, řekne povel, nevím, jako buď, já říkám yes, děláš to dobře, vem si odměnu, anebo jenom řeknou drž a hodí mu tu hračku přímo do tlamy, protože tím se ten pes učí, že i když ten člověk odchází, tak oni budou odměněni v tom místě, což je podle mě super a dělá to velký rozdíl, než když ten pes jasně ví, že se vždycky odměňuje jenom, když se člověk vrací. Takže ve chvíli, kdy jde jenom do parkouru a pořád se vzdaluje, tak pes ví, že jako odměna nebude a že se běží a mnohem častěji ty psy vstávají z toho odložení a rušejí to. Když je to podporovaný a stejně tak na těch zónách to dělám, že házím psovi přímo do tlamy, tak má mnohem větší hodnotu tam zůstávat. Jo, no to je super, to je skvělý. To je dobrá finta fně. Jak jsi zmiňovala ty překážky a to, že z nich nějaký jako pes spadnul, tak co vlastně jako trenér agility říkáš na psí hřiště a překážky na nich, jako veřejný psí hřiště? No, to je pecka. Že jo? Já, jako kdybych to nezmínil, tak já dělám, že to neexistuje. Já teda nejsem z Prahy, kde ty hřiště asi jsou jako běžnější. Já jsem v podstatě nebyla asi na žádném nikdy. Možná jsem jednou zahlídla nějakým zvenku. Takže nevím, jak to tam funguje. Ale mám takovou představu, že to může fungovat dost běsile. Že tam ty lidi jako pouštějí třeba ty psy různě a že se tam můžou i srazit a že se to může skočit. Tak to pro mě není moc bezpečný. My nakladně je jedno hřiště a já bych tam jako nechodila. No. Já bych tam nechodila, nebo bych tam chodila ve chvíli, kdy tam nikdo není, anebo kdy je tam někdo, s kým se dokážu domluvit. Protože je velice nebezpečný to, když ty lidi nevědí, co s tím psem dělat a on spadne z té překážky. To ani nemusí chodit na hřiště, mám spoustu týmů, který ke mně přišli z jiných cvičáků, kdy se udělá to, že vezmou pejska na houpačku, což je docela výška, já teď nedokážu odhadnout, kolik to je, ale 1,20 m to určitě bude jako do výšky. A vezmou ho na tu překážku, ideálně už štěně, jo. To je absolutně pro mě nesmyslný, protože to vůbec není fyziologicky připravený na to bouchat s houpačkou, na to, nemá žádnou koordinaci, nemá nic a vezmou tam štěně. Ale i kdyby tam vzali dospělýho psa rovnou na tu houpačku, ten pes vůbec neví, co ho čeká. Oni ho tam narvou za pamlsek, takže pes jde po prkně a bum, jo. Prostě to je taková zrada obrovská, tak tohle jako nepřispívá k dobrému vztahu, podle mě. A když to takhle někdo udělá, ať už na hřiště někde samovolně, anebo ať už na cvičáku pod rádoby dozorem, nějakýho rádoby profesionála, tak měla jsem několik psů a u jednoho trvalo rok a asi 2 měsíce, abych já svýma metodama ho jako přesvědčila, že to je fajn ta houpačka, aby tam běhal rád. Jo. Většinou ty psy utíkají, jenom slyší houpačku z haly třeba a trvá to pár měsíců. Jo, skvělý. Takže za mě to není úplně ideální. Ale samozřejmě mám lidi, kteří to využívají, že říkají, že tam třeba chodí a dělají tam nějaké jako věci, ale zas už mají to povědomí. Co jsou ty věci, co ty by si řekla, na tohle si to využívejte, to hřiště? Co je pro tebe to první, co by se mohlo na psím hřišti
vlastně jako využívat? Jak si ho využít k tomu, abych tam nevypustil psa na půl hodiny a SMS-koval na mobilu, nebo abych ho tam nenechával permanentně přebíhat kladinu nebo Ačko jako jen tak? A můžeš mi říct, jak vypadají psí hřiště? Ale za mě je tam třeba tady někde. Na většině z nich, co si teda pražských vybavím, tak je prostě kladina a Ačko a slalom. A typicky houpačka na některých taky, no. Mm-hmm. A já jsem už někdy totiž viděla. Já mám tu představu, že tam jsou ty dřevěný přibitý překážky, které jsou jako... Ty dřevěný prostě. Jo, bývá to. Není tam jako nějaký posun, že by byl třeba hliníková, asi nebude. To si myslím, že ne. Nebo nějaký jiný povrch. Nechci kecat, ale když se typicky bavím jakýkoliv psí hřiště, tak je tam dřevěná překážka prostě. Tak pokud ten slalom je přidělaný do země a nehejbe se a je to z nějakého jako pevného materiálu, což to dřevo je, tak bych to vůbec nedělala, protože v tom slalomu, i kdyby tam bylo správné rozpětí, což je nějakých 60 cm, tak je to velice nebezpečný, protože ten pes se fakt může zranit. Takže to bych třeba vynechala. Okay. Co se týče kladiny a Ačka, tak tam velice záleží na úhlu, na tom, jestli to je bezpečný. A na povrchu. Ve chvíli, kdy prší, no tak vůbec bych tam nalezla, protože samozřejmě ten pes uklouzne a lidi si často jako nedomyslí, zvlášť začátečníci ani nemůžou, nemají tu zkušenost, co všechno za zranění se může stát. Ale pokud je tam kladina, která zase nebude pravděpodobně standardní agilitní, bude tam jiný úhel, jiný sklon, což je potřeba s ním počítat, ale tam třeba doporučuji, že je možné to využít na ty konce kladin, kdy lidi si třeba dávají target nebo přesto přehodí nějaký povrch. Jsou blázně lidi, že jo? Takže pejskaři jsou úplně magoři, takže jsou schopní si vzít kus umělky a dát si to na to. Tak ve chvíli, kdy zajistím bezpečný povrch na té kladině, tak můžu dělat třeba na odměňovač práci na targetu, protože tam pustím psa, já nevím, z 50 cm a ne přes celou tu překážku, ale z 50 cm do bezpečného povrchu a do odměňovače. Jo. A na tom se to dá jako dobře natrénovat, protože to je fajn, když mají příležitost to trénovat častěji než jednou, dvakrát týdně. Hmm. Tak to je asi jediný, co mě teď napadá. Napadá tě nějaká jiná pomůcka nebo věc, která by tam naopak jako mohla bejt na psí hřištích? Co bys jako přála, aby tam bylo, s čím by ty lidi měli trénovat? To je dobrý podnět. Já jsem nad těma hřištěma nikdy moc nepřemýšlela. Jako mně se typicky vybaví třeba jako různý materiály, jo? Jakože místo tady všech jako překážek, tak bych tam chtěl, aby tam byl nějaký šutr, nějaký pařez, něco prostě nižšího, ne aby to bylo obrovský, ale abych si na to postupně toho pejska mohl zvykat, on si zvykal na nějaký materiály, aby tam byl klidně pískoviště, nevím, nějaký takovýhle věci se mi jako vybaví. Tak... A to mně přijde geniální, pod to bych se podepsala. Pod to bych se podepsala a když bych tam dávala překážky, tak bych tam dala jako přírodnějšího typu. Mm-hmm. To znamená, přijde mi skvělý, a je to skvělý na budování vztahu, když ten pes má překonávat nějaké překážky a ten člověk mu v tom pomáhá. Za mě je úplně nejlepší, když to překonávají společně. A ve chvíli, kdybych tam udělala nějakou, řekněme, nazveme to opičí dráhu, kdy teda tam bude nějaký kruh, kterým budou prolézat a bude to nízko, aby ti mohl prolézt každý. Já třeba dělám takhle na puppy parties, dělám, jo, takový akce pro lidi se štěňatama. A vůbec to není party, že by tam přišli a všichni se vypustili a běhali, to bohužel si někdo myslel, tak to není. Ale dělám tam, oni to nazývají opičí dráhou, pro mě je to jako luxusní závodní běh, jo. Ale dávám tam třeba kužely s tyčkama a ten člověk s tím se má podplazit pod tím. Jo, a ve chvíli, kdy mám jako psa, byť třeba dospělýho, tak ne každý dokáže udržet, když mám rozpětí, já nevím, 2-3 metry kužely s tyčkama, aby fakt ten pes neutek, aby hned nevstal. Jo, i lidi mají problém plazit se takovou dobu. Takže jedna věc. Druhá věc, tam dám překážku a chci, aby ten člověk vzal psa do náručí a překročil tu překážku a položil toho psa na zem v klidu. Jo? Což mezi tím, jak běžím, závodní běh, musím být fakt rychlá, tak většina lidí má tendenci to uspěchávat. A tam je nesmírně důležitý ten faktor, že ten pes je pořád na prvním místě. Takže ho bezpečně chytnu, ne, že ho chytnu prostě za hlavu a přehodím ho přesto, ale bezpečně ho chytnu, za to já když tak strhávám body, překročí tu zeď a v klidu ho položí na zem. A tohle je třeba za mě super, protože ten pes se musí nechat chytit v tu chvíli, kdy tam všichni jako jsou vybzikaný a hrozně spěchají. Takže musí se nechat chytit, v klidu se přenést a ten člověk musí mít tu trpělivost na to, že ho v klidu položí. To by nevěřila bych, že to může být náročný pro spoustu lidí, zvláště co mají hodně závodního ducha. A takovýhle jako na překážky, aby si vlastně vyzkoušeli s tím psem kooperovat. Já jsem teď byla v říjnu v Německu na semináři s Jessem, u nejlepší trenérky, kterou jsem kdy potkala. A nesmírně si toho vážím, jako skvělej, nádherný člověk, oči až do duše bylo vidět, no krása. A ta tam měla
překážky, a oni to nějak nazývají, ale něco jako parkour, řekněme, i třeba lidský parkour. Překážky přírodní, dřevěný, v trávě, ale bylo to fantasticky udělané. Měla tam třeba i houpačku, a tady tu klasickou, žádný hliník a to. Ale cílem bylo, a bylo to pospojované, takže to ty lidi vylezli na nějakou překážku a překonávali je a neměli, že jako z toho seskočit, neměli to opustit, tu danou dráhu, ale bylo to skvělé, bylo to fakt o té kooperaci, bylo to opravdu o té spolupráci, že třeba přes tu houpačku měla lézt oba. Mm-hmm. A teď, když si představím houpačku, jak tam vyleze člověk, no a vykašle se na psa, no tak bum, prostě a pes je někde v háji. Mm-hmm. Když tam poleze první pes, no, tak to vyrazí člověku zuby. Takže tam bylo skvělé pozorovat, jak to kdo vyřeší, jestli teda toho psa odloží a půjde první a pak si ho přivolá přes to, nebo jestli fakt půjdou jako spolu. A to mně přijde geniální. Kdyby tohle bylo nějak jako přírodní překážky, kde ten člověk může nějak spolupracovat se psem a zároveň rozvíjet svoji obratnost, tak to by mě přišlo fajno. Spíš jo. Jako do toho lesa. I vlastně, když je to, byť je to v městě, vytvořený nějaký hřiště, předpokládám, že hlavně v městech jsou tvořený psí hřiště, nevím. Asi jo. Tak tam dát jako ty přírodniny, plus třeba mít tam nějakou překážku, byť jednoduchou skokovou, nebo i... Mně se líbí, když ten pes má něčím prolézt, jo, s tím člověkem. Takže kdyby tam představa bylo nějaký klacek a na tom byly popínavý rostliny, řekněme, jo. A vlastně by prolezl těma rostlinama, že některý pes může mít problém s tím jít do toho, když tam nevidí přesně. Tak něco takového, jako fakt přírodniny, přírodní věci, které rozvíjejí tu spolupráci. Jo. To by mě přišlo super. A zároveň by byly bezpečný, že ne ten pes uklouzne a zraní se něco. No super, super, super. Hele, určitě musíme probrat i klec, protože to mi přijde, že je docela velký téma a zároveň docela podstatný. Tak co ta klec? Jako, patří do toho života s tím sem, jak moc do něj patří, nebo jako, jak to je? To je skvělý téma pro mě, protože já jsem byla dlouho odpůrcem klece. Uh-huh. Odpůrcem, naprostým odpůrcem. Jesse jsem si přivezla z Ameriky před skoro 9 lety. A chovatelka tehdy, který si nesmírně vážím, to je úžasný člověk a má zkušenosti přes 30 let chovu i výcviku, protože ona trénovala jako vysoký obedience na vrcholový úrovni, tak mi říkala, a všichni ty lidi, ta komunita, všichni mi říkali před těma 9 lety, že jo, klec, dej ho do klece, když nemáš čas se mu věnovat, když aktivně s ním nejsi, do klece nebo do ohrádky. A všichni tam sdíleli ty fotky a videa, jak mají půlku toho obýváku, ohrádku, že jo, jasně zabezpečený povrch, vodu, hračky, něco takový to idylický. A já, ne, ježiš, to fakt ne, v mém světě klec, pes do klece, je taková nesvoboda. Jo, takže s tím jsem měla i já problém. A Jessino zničil půlku baráku, přestože v podstatě nebyl doma sám, když náhodou, tak fakt jenom třeba na 2 hodky, na 4 hodky, protože jsem si to mohla vždycky zařídit. A přesto zničil půlku domu a chovatelka mi tehdy říkala, hele, v roce to přejde. Jako když to vydrží do roka, když bude v té kleci, což on teda nebyl, tak do roka to skončí, on byl rok a fakt to přestalo. A já jsem si tehdy říkala, tyjo, kdybych já bývala poslechla ty lidi a neměla to své přesvědčení, proměnila si to přesvědčení, že klec je nesvobodná, tak jsme si ušetřili spoustu nervů a nábytků a tak. Takže za mě klec jednoznačně jo. A přijde mi geniální, protože se přes tu klec dá naučit mnoho věcí nejenom pro agility, ale pro život. Takže klec já cvičím od první lekce a doporučuji to všem. Je to hned asi jedna z prvních věcí, kterou doporučuji pořídit. Klec nebo domeček, ale za mě na těch klecích z toho kovu se to mnohem líp trénuje, než na těch látkových boudičkách. Už se líp dodržují ty kritéria toho zavření těch dvířek a tak. Takže je to i pro lidi, manipulace s tou klecí je podle mě mnohem jednodušší. Na začátek zejména. A dá se to využít v mnoha směrech. Pro nácvik odložení, přesně budování, zároveň driveu, fokus na překážku. Přes tu klec se dá udělat spousta věcí a dovedností pro agility, ale dá se to dělat ta práce na zemi, prostě ten flat work. Dá se to spojit se vším, s fokusem na hračku, s tahem na branku, s rozlišováním slovních stranových povelů. Jako tam je taková variabilita a je to skvělý. Takže za mě klec jednoznačně, jo. Budovat hodnotu, samozřejmě, aby ten pes tam jako si vynalezl, že tam má vlézt sám, aby to měl potvrzený. Jak teda? Na tom úplném začátku mám klec a je to něco úplně novýho. Jak teda začít budovat hodnotu? Tak já začínám tím, že zainstruju lidi, kam si mají posadit, tak aby ty dvířka, jako ona i ta technická stránka je dobrá, to znamená, tam, kam otvírám dvířka, tak já si vlezu tak, aby se mi to přirozeně jako otvíralo dobře. Tam já doporučuji si sednout na hranu, řekněme, když by bylo video, tak tohle je klec, vchod do klece a dveře se otvírají sem,
tak člověk bude sem, když to bude naopak, tak člověk bude tady. Já doporučuji si tam sednout. Když je to fakt štěně, tak většinou ho mají na vodítku, aby samozřejmě neodešlo a neodměňovalo se tím, že bude čuchat nebo za někým vyběhne. Takovým tím svým odměňováním, samoodměňováním, ale zároveň tam prostě čekám. A ve chvíli, kdy dá pozornost, což může být takový pro lidi nesrozumitelný, někdy to může být fakt nezáměrná pozornost. Takže ve chvíli, kdy se podívá tím směrem, tak už ten pohled odměním, kliknu, zakrmím. A krmíš z ruky, nebo to házíš do té Já většinou doporučuji odměnit to do místa, kde byla hlava toho psa. Okay. To znamená, ve chvíli, kdy se otočí, tak kliknu a odměním tím směrem, kam se díval. Neházím dovnitř, jako nenavádím dopředu. Takže ve chvíli, kdy on se rozejde k té kleci a udělá o dva kroky víc, tak ho odmění člověk tam. Ve chvíli, kdy udělá jednou tlapkou krok do klece, tak zase se zachytí to místo, kde měl hlavu. Takhle to dělám asi nejčastěji. A pak se vždycky vyhodí ven a dá se nová příležitost, aby si to jako nachodil znova. Až je vevnitř se dávají jackpoty, bonusy, takže jakmile skočí dovnitř, tak je větší množství odměn nebo lepší odměny. A pak se zase vyvede ven. Většinou rozhodně, no, zase já to mám hodně jako individuální, ale na první lexi nedoporučuju toho psa tam zavřít. Většinou cvičím jenom to, že tam skáče dovnitř a začíná mít hodnotu, že to je super být vevnitř, ale kdykoliv může ven, aby to nebylo nějak stresující, protože ne každý, ale některý může být citlivý a může si to vzít nějak osobně. Jo. No super. Budu mít poslední naší klasickou obecnější otázku. Co bys byla ráda, kdyby se změnilo v tom, jak se tady u nás jako k pejskům chováme, nebo jak s nima fungujeme v tom běžném každodenním životě? Jako pro mě určitě je to hodně o partnerství mezi člověkem a psem. Kde ale vnímám jako víc pastí, protože na jednu stranu někdy se k těm psům chováme až moc lidsky a až moc je, se k ním chováme jako, někdo dokonce se děje, že třeba stavějí na rovinu jako partnera toho psa, jakože ve smyslu životního partnera, že nějaká holka si pořídí psa a vlastně se k němu chová trošku už podle mě nezdravě. Ale v zásadě pro mě je to ten partnerský vztah, kdy teda na nějaký úrovni jsme si rovni a zároveň samozřejmě já jsem ten, kdo má zodpovědnost a já si ho pořídím. To znamená, potřebuji tam mít nastavený asi hranice, bych řekla. Mít jasně nastavený hranice, co jako je moje zodpovědnost a zároveň mít dávat zodpovědnost tomu psovi. Protože pak vidím, že setkávám se s tím, že spousta lidí pořád za toho psa jako něco dělá, takže pořád má pamlsky, ale ten bez vůbec neví, co dělá. A nejdu do toho dalšího kroku. A na druhou stranu pak vidím, že pes si dělá, co chce. Jo, tak asi pro mě, asi bych to nazvala hranicema. Vědět, co já chci, to mi přijde taky super, protože je fajn, když vím, co chci, tak tam můžu dojít. Často se setkávám s tím, že lidi řeknou, co nechtějí, aby ten pes dělal, nebo že nechtějí, aby nějaký byl. A hodně bych šla jako k přijetí, mám pocit, že to mi tam hodně jde, že lidi jako pořád jsou nespokojení a něco se jim jako nelíbí, že ten pes je nějaký a tady ten byl rychlejší a tenhle ten moc čuchá a něco. Tak přijetí toho psa takovýho, jaký je, což samozřejmě vychází z toho, že přijmu sebe, jaká jsem. Takže asi to partnerství, vztah, no, to mně přijde asi fajn, ale mám pocit, že se to jako proměňuje. Nebo jsem v nějaký bublině, že to vidím tak, že hodně těch lidí to tak dneska má. A možná nevidím ty, kteří to tak nemají. OK. Ale asi tak. Super, hezký. Tak jo, Pavlo, moc děkuju. Bylo taky moc děkuju za pozvání a těším se na nějaký další kontakt. Super. Ahoj. A ještě zmíním pro vás, že vám děkujem za to, že následujete. A abyste následovali i dál a pokud se vám tenhle podcast líbil, tak ohodnoťte, okomentujte nebo olajkujte na té platformě, na který zrovna koukáte, protože nám to pomůže, aby se to dostalo zase k více lidem. Tak díky moc. A nejenom pomůže, ale máme to rádi, že jo? To je pravda. Je to odměna pro nás, že dostane nějaký srdíčko, lajkíček, tak odměna pro trenéry. Boží. Tak jo, mějte se krásně, díky. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.